Cože? Já jsem Heda a jsem bankérka, taky pečovatelka. Moje máma je učitelka, taky léčitelka. Já jsem pečovatelka, taky jsem bankérka. Moje máma je učitelka, ta pošťačka je dílerka. No a pak je tu ještě ta věc s těma pízlama, no tak to je taky šílená. Jeli jsme na koncert líbačky s kámoškou, pak jsem se prej nahatá válela před sámoškou. A jak už to tak bývá, pízlice se zadu mi na krk dejchá, omylem dostala pěstí do čelosti. Hepruk jsem, protože výkon trestu veřejné práce, lopata není žádná legrace. No a ještě k tomu jsem ta pečka. Já jsem Heda a jsem bankérka, taky pečovatelka. Moje máma je učitelka, taky léčitelka. Já jsem pečovatelka, taky jsem bankérka. Moje máma je učitelka, ta pošťačka je dílerka. Pošťačka je dílerka, pošťačka je dílerka. A tady snad jediná naše babička, tak to tady nebude. Zkusím bez mikrofonu, aby to bylo jasné. Já jim teda ještě chvilku počkám, ale nevím, jestli je můžu takhle nechat dlouho. Počkej času jako pasa musí. Prášky na skvětění ze slin přilepeného poštáře záleží přiměňat budou co si vlastně zaháře zapěvno to skvětění zvratí ti připomenou, že jsi zradil že se do tebe zamiloval co si po tváři hladil. Třeba se nech opíchat, abys nemusel dál z tohoto světa pospíchat. Za pivotkou na skvětění, řekni si přitom na zdraví, když si pálem sám sobě, co se tak často vrají.
sesly přilepené na poštáři. Státi připomínat budou. Co si vlastně zaváří? Zapije vodkou na slibiní. Řekni si přitom na zdraví. Ty jsi pánem sám sobě! Co si tak často zradí? Nějaký rozdobádění všichni. Ale prosím, Diožinku, musíme se uklidnit. A kde máme Petra? Petře. Já jsem uklidně zavřel vězení a zrál mi ukradl. Ale tomu nedělejte. Petře, přeš nám nějaké své vás. Někdo mi je ukrad. Nesmysl, já jsem si je tady schoval a někdo mi je vzal. A nebo jsem si je schoval jinam, ale já jsem... Ty jsou v tom portrétu. Já si myslím, že jsi tam, že jsi nestěl. Já jsem si myslel, že jsi do portrétu. Ty vej, tě měl na barvu. No. Já jsem je neměl v té složce. Měl je na barvu a pizza. Jestli to nevypíjí, já zabiju kačenku. Tak jo, mě nikdo počmára. Bylo to nekočmáral, děkuju. Tak jo, to jsou jenom ilustrace. To je v pořádku. To nejsou ilustrace. A on mě píchnul mečem. Nežaluj pořád. Nežaluj pořád, kluvi to střechno kolena. A předtím mi vzali kravatu. To je moje! To je moje! Sejdu vidno, musím. Ne, tak, no tak. Ne, to je moje! Dělej pěknýho! Já chci mluvit do mikrofonu. Klidně se, ale mluvit to dobře. To všechno dobrý. Poslouchej ty vlny, pohled mi. Jaký vlny, ale moje střednou kvůli, jak je říkala krávě. Netrefil, no, to je to. To je špatně vysoko. Uf. Tak ale buďte sticha, protože já vám to nepřečtu. Buďte ticho, konečně. Jo, to je přečtu, ne? Jo, Filipe, děkuju. Tak jo. Hasičák. Pošel to. Já mám doma hasičák, udělám to tak. Všechno tady popěnuju, pak se zuju, pak se sleču, pak uteču policii, přestrojím se za nutri, ve vodě se chytře skryju. Tam, kde dobří lidé žijí, plavat budu, proti proudu budu plavat znak. Krásný Petře, krásný. Děkuju. Máš ještě mám, jo, mám ještě 9 a jsou všechny veřejně prospěšné. Aforismus. Není snadné formulovat složité věty, neb není snadné formulovat složité věci. Další pásek. Reklama. Dva horolezci na vrcholu. Buďte sticha. Reklama. Dva horolezci na vrcholu. Buďte sticha. Proč se něco na něho ptáš? Nevím, už chceš střelit, nebo dělám hodinu. Co hledáš? Už sejte. Reklama. Dva horolezci na vrcholu, pot a slunce a radost. První, sladíš? Druhej, jo. Ticho, zpívá pták. Druhej, slaníš? První, jo. Šup a slaní, drr, šup. Sebere pixlu instantního kafe. Leze, pod akce. Pak si nahoře daj kafe. Pohoda kdekoliv prodeje jak svině. Další vázeň se jmenuje recept. Tajemství dobré chuti spočívá v umění propašovat do jídla co největší množství hořčice. Mňam salát. Další básek se jmenuje Lev. Seděl jsem na zahrádce kavárny a smrdělo to tam jako v pavilonu šelem. To určitě divoký lev prohání se Prahou a značkuje si teritorium. No fakt, jak v pavilonu šelem. Bojím se ho, cítím ho všude, i když odcházím z kavárny. Snad ten lev žije uvnitř mých nozder, značkuje. Značkuje lev? Nebo tygr? Je to tygr? Další bázeň se jmenuje aplikace. Jsem pro, aby někdo naprogramoval tuto aplikaci. Do aplikace zadáte výchozí stanici metra. Aplikace ji případně odhadne z vaší aktuální poslední zaznamenané polohy. Do aplikace zadáte cílovou stanici metra. U cílové stanice, která má dva východy, vyberete, který východ hodláte při opuštění prostoru podzemní dráhy použít. Aplikace vám vyplivne, jestli máte jít k čumáčku nebo ocásku vlaku, který přijede do vaší výchozí stanice. Ušetříte tak čas v cílové stanici. K
východu v cílové stanici se budete přibližovat již ve výchozí stanici, kde ztrácíte čas, pokud čekáte na vlak a stojíte jinde než u hypotetického čumáčku či ocásku budoucího vlaku. U stanic, které nemají východy poblíž čumáčku, ocásku vlaku, indikuje aplikace přesnou polohu vagónu, který je nejvýhodnější obsadit. Prostřední vagóny, pokud zanedbáme vliv atypických stanic, budou, jak doufám, po zavedení této aplikace v podstatě prázdné a pro přepravu je budu využívat já a moji přátelé. Další báseň se jmenuje Kočka. A je to celý velkýma písmena. Kočka leze černou dírou, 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 kočka leze černou dírou. Další báseň se jmenuje Pes. Pes ok. Další báseň se jmenuje Kobra. Bůh stvořil člověka k obra. Kobra, kobra, kobra. Další báseň. To je vidět, jak já jsem tam si prožil největší peklo i největší nebe svého života, což mě vedlo k napsání této básně, která se inspirovala existencí toho hada. A jak jsem ve chvíli nejtěžší našel toho boha, tak jsem sformuloval další náboženskou báseň, která se jmenuje Dva nové zákony. Ježíš říká, že nemáš pracovat. Matouš 6, 26. A ani masturbovat. Matouš 5, 3. Děkuju. Zatím vás Bermeda zaslouží, jestli tady tam být pan plavané. Bobláni, chceme všichni! No všichni jste se moc snažili, moc... Hurá! Já jsem se neměl! Všechny obrázky, všechny básničky, univerzita. Ale no tak ty! Jestli to neobsahuje léky, tak přutáčte. Máš tady to! Já jsem myslel, že už jste z toho zbavil. Všichni jste byl... Teda tamhle hedunka jako... To bylo horší. No nevím, protože Jožinek ten si zaslouží, ale ty si báme Jožinka zlá. Já si zasloužím, ale nechci. No. To je, protože to obsahuje léky a to... je právo volby samozřejmě, my se tady můžeme sami rozhodnout, ale... Hedvička, co to bylo s těma injekcema? Co se tady můžeme rovnou pouštět žilou? Do ruky Jožinka, tohleto, do zadku taky. Tady dávno léčíme úplně novou metodou. Léčíme uměním, arteterapie, já jsem to vymyslel. Je to geniální, nikdo předtím nic tak skvělého nevymyslel. Můžeme se bavit písněmi, básničkama, obrázkama. Můžeme si číst pohádky. A utišíme duši. A tady Filipek. No. Nemá důvod. Já jsem si přinesl. Já mám prostou omlitku. Máš moc hezký. Ale já jsem si chtěl říct kůru šable. Protože mi přijde, že šable je... taková jako piráštější, ale já jsem ty šable, mám to tělečka, nemač, ale já jsem ty šable neměl pochu a já mám hrozně na pochu, tak jsem si vzal ven. Jo, v našem životě, když se to tak uvědomíme, máme často problémy s pochvami. A tady Filip je toho důkazem. Jdem si ještě jít. Dej mu pochvalu! Ještě. A já teda, abych vás uklidnil, tak já vám přečtu pohádku. Domov. Teď počkáme, až tam tady zaspívej. Nebo ho zabiju. Domov. Na kopci uprostřed pusté bezlidnaté krajiny seděl malý chlapec, rozlížel se po okolí a chvílemi hrál na dřevěnou flétnu, kterou si sám vyřezal. Jakmile mě spatřil, mě, po světě kráčejícího tuláka, ustal ve své hře a hlasem větrným ke mně promluvil.
vezmi mě sebou, jsem tu již dlouhé věky a budu tu muset být i nadále, pokud mě někdo snad světa znalý odsud neodvede. Přistoupil jsem tedy k němu a podal mu svou ruku. Chlapec ji pevně stiskl, stal a vydal se krajem společně se mnou. V tu chvíli ovšem nabral okolí chmurného charakteru a přihnala se mocná bouře. Déšť zaplavoval vše zničující proudy vody, blesky zapalovaly stromy a vichr je vyvracel z kořenů. Chlapec se mě silně držel a my dál pokračovali stříc veškerému nečasu ve směru nejbližší vesnice. Vesnici jsme ovšem nalezli v troskách a docela vylidněnou. Čeká snad lepší svět za dalším vrchem? Proběhla mi hlavou otázka. A v tu samou chvíli na mě chlapec pohlédl. Neboj se, tuláku, když vydržíš a půjdeme dál, potkáme velkou horu a přijetí mou matku, která nám vrátí slunce. Chlapcova slova mi opět dodala odvahu i sílu a vydali jsme se tedy společně dál skrze nehostinnou krajinu. A skutečně jsme již na kost promoklí dorazili k veliké skále, před níž stála žena, jež zářila oky vůhodným klidem. Věděla jsem, že přijdete, děkuji ti, poutníče, za záchranu mého syna. Čekám na něho již právě 100 let. Chlapec se mě pustil a běžel stříc obětí své matky. V tu chvíli naposledy zahřmělo. Déšť rázem ustal, mraky se rozeběhly v neznámé směry a slunce opět rozzářilo nádherný den. Žena mi pokynula, aby přistoupil blíž a políbila mě na čelo. Když půjdeš dál směrem, kterým jsi i předtím šel, mineš hluboký les a otevře se ti zelené údolí pokryté kopretinami. Na konci toho údolí je tůňka a u té tůňky potkáš mou dceru, jak pere prádlo. Přistup k ní, ničeho se neboj a políbí zpříma na rty. Pospěš, již na tebe čeká celé věky. Poslechl jsem tu ženu a vydal se za jasným cílem. Opravdu jsem po pár hodinách minul les, nalezl louku i tůňku a u ní mladou nádhernou dívku, jak pere prádlo. Beze slov jsem k ní přistoupil a pln odhodlání ji políbil na rty. A ty rty se rozechvily a celý svět se rozechvěl. Já náhle pocítil, že nemusím jít dál, že kdekoliv, kde bude ona dívka, najdu domov a lásku, kvůli které jsem se vlastně celé roky toulal. Moc pěkný! Já se tě vzmu bombone. Hurá! A já jsem ostrov. Zimní den, zesutý v lobby prosince, zcela sám zírám skrze skla okem. Za horizonty ulic. Čerstvě napadla hrouda sněhu, jsem skala, jsem ostrov, své vlastní spasit. Postavil jsem kolem sebe zdí, pevnost mocnou a uzavřenou. Uniknout nikdo nemůže, přátelství vůbec nepotřebují. Pohrdám smíchem i milováním, přátelství působí bolest. Jsem skála, jsem ostrov své vlastní spasí. Snad mi ani neříkej o lásce, slyšel jsem to slovo už kdysi. Spí kde si hlubokou mé paměti. Svoji dřímotu však rušit nehodlám. Soudím, že zemřeli všechny ty pocití. Sotva bych plakal, kdybych dřív nemiloval. Jsem skala, jsem ostrov své vlastní spasí. Uprostřed oblíbených knih ukrývá mě má poezie. Pochráněn tímto štítem, úplně ukryt ve svém pokoji, úplně bezpečný ve vlastní lůně. Už nikoho se nedotýkám, už nikdo se nedotýká mě. Jsem skala, jsem ostrov své vlastní spasí. A skalu nic nebolí a ostroví přec neplačou.
Já chci taky, ale... Bohnice! Ne, bohnice nebudou, já chci taky. Počkat, piráta, piráta! Já jsem si o vás nežil básničku, prdele. Teda, do... Do babouška, jsem si o vás nežil. Ale tak ještě Jožínek, jako když to, co? Tak to, pojď se, Jožínku. Tak já jdu, já ale můžu. Jo, určitě. Jožínek nám tady ještě něco přečte a pak si zaspívá. Já bych vám to přečíst a pak si zaspívá. Jestli pojede mikrofon. Ale já jsem udělal takový tam není ani básnička, to je psaní a je to o vás. O nás? Jo. No. I o mně? Ne, protože řveš, tak to nebude. Ne, ty tam jsi taky, kecám. To na schvále, ty pomožky. Když taky můžeš. Tak jo. Dobrý večer. Osamělá loď, plující smíchovem, má jediné cíl, a to je přístav Paliárko. Je to vlastně ostrov, ale zde, v tomto podivném místě, a navíc i stejnohledem lokále, se scházejí všichni mořští vlci. V našem případě se jedná o zvláštní skupinu blázni. Při vstupu do tohohle prapodivného místa se většina z vás musí mít na pozoru. Hrozí zde nebezpečí uvíznutí na baru. Bar totiž skrývá nejedno překvapení. Objevují se důkazy, že bar je živý, protože bar dokáže manipulovat lidskou myslí. Ale zatím nikdo neví, jak a proč. Je to v hlavě. Co myslím já. Ale ovšem ostřílný mořský vlk, René, který je zároveň tady, není dneska, jo, tvrdí, že z antropologického hlediska to není možný, protože je to všechno v hlavě, že jo. Ale můžou to bytosti, který sídlí v nejhlubších hlubinách vašeho mozku, to jsou takzvané opíse bílí, a ty vás pojďte obcovat s alkoholem. Ale i přesto všechno zde každé pondělí kotví loď blázně a doplňuje zásoby, podporuje různý umělce a ale i všechny bytosti, které se tu objevují. Hlavním jako členem posádky lodi blázně je prostě obávaný kapitán Černovous, pan Funky, já nevím, ukazovat je tam. Protože pod bičem vyrobeným ze strany kouzelné kytary hned všichni tančí to roztrhání z kůže z těla. Občas se tady objeví aj námořní Turda. Je to zdatný kormidelník a zároveň lodní vědec, který zkoumá počítačové simulace evolučních dějů v systémech s nepartikulární dědičností a růstem narcisních myšlenek úmrtí ve WC korálu. To je nějaká vědecká prostě... No, ale jde o to, kdo zabije kačenku. Nezabijen písť. No jo. Nejspíš Verča. To nebrát. Ale svým štětcem, protože je skvělá malířka a co pokořil i Veliška, že jo. Adam? Tady! Adam. Ten nečte Korán. Má doma Omán a ke dubna nestíhá od dubna. Filip je Říp. Říp? Říp.
ona, ale ne, ne, vlastně je písnička, taky je učitel. Ale Heda je pankerka, tak je pečovatelka. Terka je matka, co doma nemá spratka. Viktorka není hysterka, je to milvino. Karmelita. Bulgárie to má to hlubec. Bulgárie to má to hlubec. Já to neznám, protože je to anglicky. To je Artur, jo. Jo, ten Artur tady není. No jasně. Tomáš je manžel. Karmelita. Blanka, co má Janka. Ne, Lukáša. Rogomír to neskáče, protože něco je pomazané jivě. Ale hraní ptáče není Jožin, protože nechodí do práce, to už neplatí, ale. Andy. Bára Civinová je doma.